Dneska je před náma další livestream rozhovor a to právě s hráčkou Juventusu Turín, Androu Staškovou. Takže já věřím, že dneska se budete opravdu opět hodně bavit a bude vás to zajímat. Chtěl bych vás poprosit jako minule, ať klidně píšete své otázky a pokud je třeba hned nepoužiju, taky klidně napište ještě jednou, já si totiž toho občas nevšimnu tady v tom chatu. Takže když vás něco bude zajímat na Androu, ptejte se a já se pokusím ty vaše otázky položit. Tak už tady máme Andreu, takže já tady začím. Uvidíme, jak rychlý bude spojení. Ah. Zdravím. Ahoj, ahoj, vidíme se, slyšíme se, super. Ano. Takže, Andreo, odkud se připojuješ? Jsi v Čechách nebo jsi v Itálii? Ano, jsem v Čechách ve Znojmě, u rodičů. Ale super, takže ten signál nebude muset putovat moc daleko, takže věřím, že nám to bude šlapat. No, začneme tak nějak klasicky a to je taková ta tvoje historie. Mě vždycky zajímá, jak se ta hráčka k tomu fotbalu dostala, kdo ji k tomu přivedl a v kolika letech, takže to nějak krneš. Určitě, tak já začínala už od malička, k fotbalu mě přivedl můj otec, už v kočárku mi dávali věci jako pro kluky, tak já měla tam balóny, pistole a takový, takže já byla už do toho zahřena už od malička, ale ve 4 letech jsem už začala nějak jako kopat do toho balónu, protože můj táta byl i trenér tady ve Znojmě, tak mě přivedl i ke klukům a tam jsem začínala. To měla být právě jedna z otázek. Já jsem už teda slyšel, že jsi začala ve 4 letech a že vlastně ten táta byl ten první, který tě k tomu nějakým způsobem přivedl a zajímalo mě právě, jak on je spojený s fotbalem. Myslím, ty jsi teďka řekla, že je trenér, ale předtím teda byl aktivní hráč nebo pouze na nějaké úrovni? Hrával také fotbal. U nás v rodině už to začalo už předtím, a i děda hrával Trejda hrával, takže ono už to je takhle jako postupně a teď je řada na mě, ale tačka byl také fotbalista, takže to přešlo teď na mě. No a ty jsi se na něj chodívala dívat, ještě stihla jsi to? Ještě něco jsem stihla, ale už si tam moc nepamatuji. No a jaká byla pozice táty na hřišti, jestli takhle víš, tušíš? Taky útočník, jo. Jo. Takže ti táta předává, teďka předpokládám, cený rady, jo? Jo, všechno mi předává. Jak byl můj trenér, tak mi dával hezky za ucho. Vždycky, když se mi něco nepovedlo, tak jsem musela zůstávat jako po zápase a ještě to pilovat, takže on mi dával jako pořádně, no. No ale můj táta, ten hrával vlastně jenom nějaký amatérský úrovni hned v podstatě v dospělosti a potom už se teda věnoval škole, ale ten byl vždycky ve všem jako lepší, rychlejší, líp střílel, jo, to mi vždycky předhazoval. Je to něco podobného u tebe, nebo táta má trošku jako větší odstup a ty rady dává? Tak to zase ne. Tak to zase ne. To tačka mi radí jako třeba v zakončení, jak mám jako uchovat chladnou hlavu a tak, že mám jako jak mířit a tohle. Takže takový rady. Jinak nesrovnával se mnou nikdy. Takže když ty jsi vlastně nastoupila na fotbal ve Znojmě teda, tak jsi začala s klukama, předpokládám. To bylo v 6 letech nebo ještě dřív? Už dřív jsem začínala, protože tady na sídlišti jsem měla kamarády, takže jsme jí chodili ven, takže už jsem tam nějak začínala se s něma bavit a zrovna jsme hráli i ve stejném klubu, takže mi to docela pomohlo, takže jsem se zapojila k těm klukům. Ale začátky byly docela složitější, protože vždycky všichni říkali, že holka jako nemůže hrát fotbal, že na to nemá tohle, takže jsem si musela protrpět to, že mě tam jako schazovali a tak, takže jsem jim chtěla ukázat, že i holka jako může hrát fotbal, takže tak. Tak to asi byly nějaký proplakaný večery, ne? Takhle to byly, to byly. No ale už je to za tebou. Už je to za mnou, takže teď jsem jim ukázala, že i holka může hrát fotbal. Přesně tak. To je asi to nejlepší, co si mohla udělat, ale já si myslím, že ono, to je asi tak jako všude u těch dětí, že se něco takového vždycky vyskytne. Takže ty jsi začala teda ve Znojmě a tam jsi hrála teda s klukama. A jak dlouho? Do jaký kategorie se dostala? Jo, já jsem tady hrála ještě za 2 kluby a měla střídavý starty. To ještě bylo všechno povolené. Takže já hrála za klub FK Znojmo a ještě za 2. klub SC Znojmo.
Takže jsem jezdila z zápasu na zápas. Takže když jsme hráli v sobotu tady za FKčko, potom jsem musela odjet zase v neděli na druhý zápas. Takže ono to bylo docela složitější. Takže já celý týden musela makat. Takže tréninky, protože jsme měli tady tréninky pondělí, středa, pátek a tam jsme měli zase tréninky úterý, čtvrtek. Takže já celý týden jela. Takže to bylo docela náročné, ale jsi měla myslím, takhle že se každý to den, vyplatilo. Prosím? Takže jsi měla každý den trénink? Jo, jo. Jo. Tak to vlastně v podstatě teďka je to úplně stejný pro úplně tebe. Úplně stejný. Jako... Takže to je dobrý, že se už odmala na to najela, takže ti to nepřijde nějak zvláštní. Nicméně, ty jsi tam teda byla ve Znojmě potom do kolika, než jsi přestoupila do Sparty? Ve 14 letech už jsem jezdila do Prahy, ale do Sparty jsem přestoupila od svých 15 a to jsem tam šla i rovnou na střední školu. No a takže... A v Praze jsi hrála za jaký tým ještě? Za Spartu Praha. No a ty jsi říkala, že jsi dojížděla do Prahy, ale to si tam... Jo, jo, to už jsem měla střídavé, já měla 3 střídavé starty, potom jsem jezdila ještě do Prahy. No a tak jak jsi zvládla tohleto cestování? Bylo to strašně náročné, já třeba musela stávat ve 4 ráno, abych se stihla na autobus a jela jsem s tačkou až do Prahy a tam jsem musela, tak jsem vždycky spala v autobuse a pak jsem šla na zápas, no. A potom jsi jela zpátky, jo? Ty jsi jo, jo, jako... a potom jsem jela zase zpátky. Tak to musí a být potom jsem měla zase zápas tady, takže to bylo takový točení se. Takže v podstatě jeden fotbal, to už bylo jako, ty jsi měla vlastně už jenom fotbal. Jenom fotbal jsem měla. Jo. Já jsem tady slyšel, že jsi zkoušela jiný sporty, ale... Jo, to taky, si, ale... To asi šlo rychle na vedlejší kolej, tady s tím vytížením. Jo, jo. Na to už pak ani nebyl čas, protože jsem chtěla věnovat se jenom fotbalu, takže... No a potom jsi teda přišla do Prahy a ty jsi jako, ale když jsi už tady byla na střední, tak jsi tady asi bydlela v Praze. Tady. Ano, ano. No, jak jsi to zvládala? Jsi byla sama, předpokládám, bez rodiny? Ano, první rok jsem teda byla na internátu a potom to bylo takový složitější tam, mně se tam moc jako nelíbilo a tohle, bylo to složitější s holkama, takže jsem si pak našla byt na Českomoravský. Takže tam jsem už byla po ty 3 roky. Mm-hmm. No a jak se teda zvládala takhle nějakým způsobem fungovat, hospodařit v tomhle věku a do toho ještě tréninky a škola? Bylo to dost náročné. Já přišla škola, já jsem se tam hlavně dala individuální studium, protože jsem nestíhala s tréninkama a tohle. Já vždycky byla unavená, když jsem přišla z tréninku a musela jsem se učit. Ale nejtěžší bylo asi ten poslední rok, kdy jsem měla tu maturitu. To bylo... No a byla jsi taková svědomitá v tom, jakože fakt si přišla z toho tréninku a viděla se, že se máš učit a učila ses, anebo to bylo takový to jako, ale je čas a potom z toho měla na poslední chvíli? Oboje, protože jsem se bála, že protože jsem neměla moc známek, takže já musela všechno dohánět. Takže já musela přijít z tréninku, byla jsem vyřízená, přijela jsem asi o 9:30, tak jsem si udělala nějaké jídlo. A potom jsem se vrhla do toučení, takže já šla spát třeba ve 12 v 1 hodinu a stávala jsem v 6, protože jsem měla zase ranní trénink, takže ono to bylo docela náročné, no. No a když jsme teďka u té Sparty, jak moc jsi sledovala potom i Spartu, třeba jako když řeknou chlapy, chodila jsi na zápasy, sledovala jsi v televizi, nebo to šlo mimo tebe trošku? No, když jsem měla čas a nehráli jsme zrovna my zápas, tak jsem chodila i na chlapy se koukat, no. No a tak nějaký tvůj oblíbený hráč tam byl? Ty jo. Ty jako upušní se, tak jako tam... Tak mně se líbí teďka Hložan, takže my už jsme proti sobě hráli i v Ivančicích, takže my se známe už jako od malička, takže Hložan. Tak vy jste vlastně na tom podobně i věkově, ne? Skoro? On je myslím o 2 roky mladší nebo o rok. No tak jako třeba tě bude následovat do Juve, no. Co ty víš? Třeba, doufám. Budu mu držet palce. No a teďka mi řekni, to už jsme vlastně v tom věku nějakým dospělým, tak jaký jsou tvoje přednosti vlastně, na co ty vlastně na tom hřišti sázíš? Jako, co víš, že jako potřebuješ používat a dostávat se do těch situací, aby si byla efektivní a úspěšná? Tohle je těžká otázka, to bych se radši zeptala trenéra. Ne, no, já hlavně sázím i na moji výšku, protože jako fotbalistka měřím 181 cm, což je i výhoda, i nevýhoda v něčem. Ale myslím, že je to docela dobré na udržení toho míče. Takže a i na koncovku sázím.
Já jsem si pustil jeden zápas, to se hráli s reprezentací proti Skotsku někde na umělé trávě, teďka přesně nevím, kde to bylo. No a tam jsem právě viděl, jakože jako muskulaturou jsi teda úplně jako jinde, že jsi jako vyšší než většina těch ostatních hráček, ale zase jsem viděl, jakože jsi měla relativně jako velký akční rádius, že z toho hodně oběhala, v podstatě bylo tam i dost centrů a tak, takže nejsi takový ten typický hroťák, který prostě čeká na to svoji šance ve vápně. Ono to bylo dříve ve Spartě, že jsem si mohla jako i nabíhat do kraje, ale teďka v Juventusu mi říkají, ať zůstanu jenom na tom středu, že mi to tam budou centrovat z toho kraje, takže ono je to teďka docela složitější, protože já jsem to dřív hrála ve Spartě, jako že jsem si nabíhala i z kraje a tak, no, takže. Takže teďka jsi takový, máš být ten typický zabiják. Když to řeknu, zabiják ve vápně. No a jak ti tam ta role vyhovuje? No? Je to jako lepší, horší? Já jsem si na to docela dlouho musela zvykat v Juventusu. Já jsem jako koukala na moji spoluhráčku, která hraje také v útoku, tak jsem jako něco od ní odkoukala a ona mi i radila jako jak, protože já jsem furt nabíhala do těch krajů jako krajní záložník, takže ono to bylo docela složité si na to zvyknout, ale teď jsem si zvykla, takže dobrý. Já tady ještě připomenu, že ty jsi se stala dvakrát v České republice talentem roku, což myslím, že je hezký úspěch a tenhle rok si byla druhá ve fotbalistce roku za Katkou Svitkou, kterou jsme tady už měli. Katka říkala, že jako věří to, že ještě nějaký trofej tyhle ty jako fotbalistky roku přidá, ale já si myslím, že asi ty budeš mít trošku jiný názor a chtěla bych to prostě získat ty, že jo? Tak určitě, tak ono to je složitější. Myslím si, že tady jsou velmi kvalitní fotbalistky v Česku, takže určitě budeme bojovat všechny o to první místo, takže. A je to tvůj nějaký, je to tvoje nějaká meta, jako někdy si říkáš, ale jako chtěla bych to dokázat, jako chtěla bych. Tak samozřejmě, určitě. Já si vždycky chci nasadit tu laťku hodně vysoko, abych jako se tam dostávala, no a tohle je ta vysoká laťka, takže určitě se tam budu chtít dostat. Takže to bude boj, no. No a ti přeju hodně štěstí, nebo spíš děkuji. Hodně umu. Já moc na to štěstí úplně, já myslím, že musíš jako prokázat ten um a potom to přijde, no. Takže ať se daří v tomhle tom. Děkuji. No a tvůj první gol jsem viděl, jestli nám ho trošku popíšeš, který se dal vlastně, to je v ženách, jo? To bylo ve Spartě, viď? Jo. Tak to bylo v Champions League? Ano, v Lize mistrů proti, tyjo, Twente, myslím. Twente. Jo. Twente, no. Tak tam si právě i vyjadřovala v tom videu, který já jsem viděl, nějakou důvěru trenérovi. Bylo to tak, že jako ty si třeba až tak často třeba nehrála v základu nebo nějakým způsobem si rotovala? No, ono to bylo, že už jsem přišla do žen v 16 letech nebo v 16 letech, takže tam byla ta, že mi trenér jako důvěřoval, tak mě tam právě dal do sestavy, takže jsem jako chtěla ukázat, že i ve mně něco je, takže jsem jako bojovala tohle a podařilo se mi střelit i gol, samozřejmě to byla taková třešnička na dortu, ale škoda, že jsme to jako nedotáhli do toho vítězného konce, protože myslím, že jsme prohráli 2-1 nebo něco tak. Ale myslím, že to byl takový ten můj začátek v ženách. Mm-hmm. Kolik takhle na vás tady chodilo diváků, ať už na tu Champions League nebo na nějaký ligový zápasy, co se týká právě ty? V Česku ani moc ne, si myslím. Akorát vždycky na Ligu mistrů tam přišli, jinak v Česku moc lidí nechodilo, no. No, tak ale předpokládám, že ti to vyhovuje, ne? Asi, když je tam víc diváků, nebo se naopak cítíš... Tak samozřejmě, pro každého fotbalistu je to radost, když má podporu diváků, takže určitě je to hodně lepší. Takže to jsme byli ve Spartě, no a posuneme se teda dál. Já myslím, že to je i to jako hodně, co zajímá mě. Ještě nejdřív teda, než se dostaneme přímo k Juventusu, tak jak probíhala ta jednání vlastně, co se týče toho přestupu a vím, že tam těch zájemců bylo víc, což jsi potvrdila, myslím si, že po takové době asi možná už by si mohla nějaký třeba nadhodit, kdo to třeba byl, mezi jakými týmy ses ty vlastně musela rozhodovat, jestli to není úplně tajný. Tak to bych nechtěla, to radši zmiňovat nebudu. Ale u tam Juventusu oni už měli zájem od ledna. To posílali už i dopis, myslím, na Spartu a tohle, že by měli o mě zájem, jestli se tam můžu přijet podívat. Ale tam se to nějak, že se to Spartě moc nelíbilo.
Takže ono to bylo docela složitější, tenhle přestupový období nám, takže... No a takže ty jsem jako vlastně už celou dobu potom měla ten fokus na ten Juventus a nebylo to o tom, že jsi jako ještě vybírala, ale spíš už jsi směřovala k tomu, že chceš být právě v Juve? Tak já jsem hlavně směřovala na tu sezónu, aby jsme vyhráli ten titul a tohle. A potom jsem se až rozhodovala, že bych chtěla do toho Juventusu. To jsem se hlavně soustředila na ten rok té ligy, no. Takže... Jasně. No a ty máš agenta, nebo agenty vlastně Radku s Karolem Kyselem. Ano, ano. Já bych se jenom ke Karolovi tě zeptal, hele, jakým jazykem on o tebe mluví? Je to česky. Čeština? On to nějak míchá, ale jako snaží se česky, takže... Česky, že jo? No. Jo, jo, česky. Já taky vždycky, jako když jsem se s ním bavil, tak bych jako řekl, že to vždycky byla čeština teda. Nicméně já už jsem taky, jak jsem hrál na Slovensku, tak se mi to taky trošku plete, takže tohle to byla věc, která mě zajímá. Protože občas ve studiu Karol přepne relativně jednoduše na plynou slovenštinu a jo. Tak to na mě jenom česky. No takže to byly ty jednání, dostal ses potom do Juventusu. Když se vlastně potvrdilo to, že ty tam jdeš, že už tam prostě přestoupíš, byla jsi tady v Čechách, za jak dlouho jsi tam jako přicestovala, nebo byla tam nějaká doba ještě, když se to jako fakt potvrdilo, než tam teprve odjela? No, ono už v tom lednu, jak jsem zmiňovala, takže tam už jsme jeli se s tačkou kouknout, jak to tam vypadá na to centrum a tohle všechno nám ukázali, tam jsme měli už i schůzku s tím vedoucím a i s panem Nedvědem, ale furt jsem byla hráčka Sparty, takže já jako nemohla nic, takže po té sezóně, v tom červnu, to už jsem byla volná hráčka, takže jsem právě podepsala tu smlouvu s tím Juventusem. No mě právě šlo o takovýto období, když jako ty jsi to už jako podepsala vlastně. A ty, když jsi to podepsala, tak už jsi zůstala v Itálii, nebo jsi ještě byla doma? Víš, taková ta nervozita toho, že hele, tak třeba za 3 dny tam jedu a za 3 dny už prostě budu bydlet v Itálii a hrát, to jestli jsi byla jako hodně nervózní. My jsme tam ještě byli v tom červnu právě jednou a tam jsem to podepsala, ale ještě jsem se mohla vrátit domů. Takže potom jsem tam letěla a to jsem byla hodně nervózní, si říkám, tyjo. Já tam na všechno sama v cizině. Italové jako moc neumí anglicky, jenom trochu, takže já úplně jako vynervovaná trochu, že tam budu sama tohle. Takže začátek byl pro mě složitější, ale hodně jsem si zvykla a pomohly mi i spoluhráčky, takže. Takže jsem vlastně přiletěla a na letišti tě asi očekávání rozpočtu. Ano, ano. Pokládám a ten už tě nějakým způsobem asi provedl, co je potřeba. Ano. No a co tě překvapilo ti něco právě na nějakých těch zvyklostech v Itálii, protože já dám třeba příklad, já když jsem hrál v Řecku, tak vlastně první 3 dny tam byl se mnou řecký agent a nějakým způsobem tam jsem s ním fungoval, chodil jsem na tréninky, ale on potom odjel, no a já jsem po tréninku jsem si řekl, hele, tak půjdu tamhle vlastně do centra na kafe, to byl takový přístav, tam je vždycky hodně lidí a podívám se a kafe měli dobrý. No a já jsem tam vlastně nějak po obědě šel, a tam, kde bylo mraky lidí, plný kavárny, plný obchůdky, všechno, tak tam nebyl nikdo. A já jsem z toho byl takový trošku jako překvapený, byl všední den a to, tak jsem vzal telefon a volám mu, jako jestli se něco nestalo, jestli není nějaký jako problém na tom ostroje, nebo tak. A on mi říká, ne, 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 to je siesta, jako tady se prostě takhle po obědě nemaká, a přijď se tam podívat zpět a uvidíš, tam bude zase plno. No a měl pravdu, takže právě... Jestli něco takového bylo v Itálii, co tě překvapilo? Jo, jo. Jsem chtěla jít zrovna nakupovat, tak jsme si řekli s cizinkama, že půjdeme na nákupy a najednou jsme tam přijeli a všechno zavřený. A říkám, jako, co se tady děje? A oni, pak jsme se ptali těch Itálek a oni, no, my jako tady nepracujeme po obědě. A já úplně, aha, tak jsme zase odjeli, jeli jsme tam další den, takže já taky úplně koukala. Takže ono to je úplně stejný, no, jak jsi aha, říkal ty. Takže na jihu to je evidentně takhle všude. Jako na tom ostrově teda ještě to bylo tak, že oni dokonce, když jsem nechtěl, tak oni ani odpoledne neotevřeli, jo? Takže oni se tam odmakali do pol a bylo hotovo. Jo? Takže no a ještě něco takhle tě překvapilo jinýho, protože ty jsi řekla, že tam asi nejvíc jsi v kontaktu právě s cizinkama, já myslím, že to je takový jako přirozený. Kolik tam je cizinek třeba přibližně, já jsem víc? 7 nebo 8. No a ke který ty vlastně nejvíce inklinuješ? Kde tam tebe největší kámoška, když to takhle řeknu? Tak já se bavím se všema spoluhráčkama, tam jako není, kdo je nejlepší kamarádka a tak, takže...
Já Máte to nějakou nemám. skupinku, jo? Ani se tam moc skupinky nedělají. Spíš, že se všichni bavíme se všema, takže ono to je super. Když si jedna řekne, že chce jít na kafe, tak jdeme všechny. Takže ono je to jako takhle super, no. No, tak to je asi ideální stav, ne? Je. Hodně si rozumíme, takže je to super. No a takže komunikace asi teda probíhá nejvíc asi v angličtině, nebo už jsi s tou italštinou zase No, tak... oni teďka řekli, že když jsme v Itálii, tak ani na ně mluvíme italsky, takže oni si z nás teďka dělají srandu, že na nás budou mluvit jenom italsky, tak ať se snažíme, takže oni jako mluví strašně rychle, takže my s těma cizinkama jenom tak jako koukáme úplně jako, takže všechno odkýveme, takže děláme už jenom takový to klasický smát se a kývat, Přesně, takže když se někdo směje, směju se taky, že jo? přesně, když se někdo směje, tak jenom pokyvu, takže tak, ale teď máme i doučování, každý týden máme 2 hodiny učitelku, každý čtvrtek teda takhle. A takže se snažíme jako Cítíš tam učit. tlačení? O trochu ano. A teď jsem si zrovna vzala její sem učení, tak se snažím i tady, ale moc mi to nedává tady. Musím, aby mě Tak někdo... tam je to asi jednodušší, že když tam jsi právě s těma, když to řeknu, domorodcema. No, taky mě zajímá vlastně Juventus Turín, tam je spousta i skvělých fotbalistů, co se týče mužů, velký úspěchy, ten klub má nějakou historii. Ženský fotbal, já jsem právě se dočetl, že tam je v podstatě 2 roky teprve přímo v Juventus. Ano. A oba 2 roky, co jsou, tak jste vyhráli titul. Ano. Takže teďka jsi tam přišla ty a teď by bylo fajn to asi potvrdit, ne? To Předpokládám. ano, ale bohužel teďka nastala ta krize, takže. Ale chtějí to dohrávat, takže uvidíme. Já doufám. Vy jste právě, že jako profesionálky, tím pádem asi jste na to stavu podobné podmínky asi jako na mužskou část fotbalu. Ne, předpokládám v tom smyslu, jako že tam asi bude zájem to dohrát, jo. To ano. Takže to je asi nějaký bližší informace, kdybyste třeba mohli začít, nebo tak asi moc To nemáte. ještě vůbec netušíme. Teď máme do 4. května zatím free a že nám řeknou více, no, ale uvidíme. Já doufám, že to budou chtít dohrávat, protože nám zbývá posledních 6 zápasů. No a jak ty vlastně teďka funguješ sama, no? Pověz na nějaký svý individuální Tak tréninky. my máme plán od Juventusu, který nám posílají, takže musíme vyplňovat aplikace a posílat jim videa, co děláme. A já dostala i plán právě od Karola Kysela, takže tak. Zrovna jsem si tady sehnala i trenéra ve Znojmě, takže chodím na tréninky s ním, takže je to dobrý. Takže to máš v podstatě podobně pestrý, jako jsi to měla, když jsi chodila do školy. Přesně. No a je nějaký rozdíl i vlastně teď, když musíš jako makat individuálně, spíš ale v tom, že když je ta sezóna, tak ty taky jako individuálně si hodně přidáváš, nebo naopak ty tréninky jsou tak náročné, že už třeba na to nemáš nějakým způsobem sílu ani chuť? Tak ono to bylo i ze začátku, protože když jsem tam přijela, tak na mě všechno bylo rychlé. Já měla balona, za chvilku byl fuč, takže já vůbec jako nestíhala s tou rychlostí v tom, jak to byl ten rozdíl velký. Ale chtěla jsem právě si to zlepšit, takže každý týden máme vždycky posilovnu a potom nějaký změny směru a potom máme nějaký individuál do chce, takže vždycky se tam přihlašuji a zůstávám tam s některýma holkama, takže si dávám i individuály navíc. No a posilování v rámci toho individuálu, baví tě to jako Ne, si ne, to, já to myslím, že to není právě posilování. My ten individuál máme zaměřený jenom na techniku, střelbu a takhle. Takže my máme posilovnu předtím jako skupinově Jo, takhle. a potom máme ty individuály. A seš poctivá, jo? Označila by se jako za poctivou, že nebo občas si jsi schopná jako i trošku ulevit a nějakým způsobem ulevit té hlavě. To ne, to se zná. Já si neulevuju, já chci furt jako makat, protože vím, že ještě je tam hodně co na zlepšení, takže se chci furt posouvat dále. No a jakým způsobem ty třeba přicházíš vlastně do kontaktu třeba vlastně s hráčima, jako je právě, když zmíním Juventusu, Cristiano Ronaldo, tam asi největší hvězda teď, nebo jiní, Paulo Dybala, tak jak jsi s nima v kontaktu? Někdy se jako potkáváte někde, nebo máte úplně jako separé tréninky a vůbec tam ani nejste v areálu? Oni mají tréninkový centrum někde jinde, takže se s nimi vždy můžeme potkat na nějakých společných akcích, třeba
na ty Vánoce, jak jsme měli tu akci, takže tam jsme se s nimi potkali a na Juventusu právě na stadionu, tam taky byla nějaká akce pro děti, takže jsme se tam taky potkali, takže jenom takhle. A potom chodíme ještě na jejich zápasy, dostáváme právě lístky, takže máme možnost takhle. No a jak jsi je vnímala? V podstatě ty jako na stejné úrovni, když to řeknu, ty jenom ve stejném klubu, jako já bych jako byl asi jako vyvalený, že jo, no, ale já právě. byla taky. A byla tam možnost nějaké interakce, jako víc se s ní nějak pobavit třeba, nebo nějak tak? Když jsme právě byli na té akci, na těch Vánocích, jak byla ta akce, takže jsme měli jako něco, že jít společně na pódium, jsem vůbec nevěděla. Jsem tam tak stála, jak jsem ještě neměla moc italsky, tak najednou holky z ničeho nic, tam na pódium dělej, a já, cože, takže já tam furt jako stála jako slow, tak mě pak vyhnali na pódium, tak jsme šli na to pódium, zrovna jsem stála v první řadě a tam jsem se koukla jenom doleva, tam jako Ronaldo, Buffon a takhle, a já pak jsem se koukla doprava, tam Dybala, Delikt a tak, takže já tam stála s otevřenou pusou, takže já v první ještě řadě, takže všichni fotografové fotili, že jo? Takže já úplně vyvalená, takže já z toho ne... Takže to byl můj velký zážitek a potom zrovna, když jsme odcházeli, tak jsme měli jenom uličku pro fotbalisty, takže tam jsme měli s nima možnost se vyfotit a tak. Takže asi hezký takže zážitek. Já jsem si tam udělala fotky. S Ronaldem byla asi nejsložitější, protože chtěl každý fotku, takže a ještě kolem sebe měl sekuritáky, takže to bylo docela složité, no. No a jako já si myslím, že u ní asi musela být tlačenice, to zase chápu. Dostávám se, ty máš v Juventusu číslo na adresu 17? Ano. Jaký to má důvod? Tak já chtěla 10, ale to vždycky je obsazený, takže už 10 jsem měla od malička, to už s tím hrával i můj táta, takže mi to jako předal. A takže ještě jsem měla, mám ráda Ronalda a ten má 7. Takže jsem spojila to číslo a vzala si 17, takže to je takový jako pro mě významný číslo taky. No a teďka, kdo tam má 10 tam v Juventusu? Právě ta moje taky spoluhráčka, ta útočnice Girelli, tak ta má 10. Takže konkurence, jo? Nebo vyhrajete spolu? Tak konkurence. Tam, my na to tam nějak moc nehrajeme, že je to konkurence a tak, takže jako prostě no, spoluhráčka je v útoku. Je jako o to, jestli se na tom postu nějakým způsobem vy třeba střídáte, anebo naopak, jestli dokážete hrát jako společně, no? Někdy se střídáme a někdy hrajeme i společně, takže ono to je takový složitější, no. Já jsem myslel, že kdyby ona třeba přistoupila někam, že jo, tak 10 je volná, ale ty volila by si, stála by si potom po té 10, nebo by tak ono to je docela zvláštní, protože jsem tam jako nejmladší, takže jako nevím, no, jestli mám jako takhle na to právo si vzít tu 10, takže a nevím. To se nejvyšší, ne? Přesně. Nejmladší a nejvyšší. No a ještě jsem tady měl s těma spoluhráčkama. Já jsem už slyšel u tebe, že jsi někdy zmiňovala, že ty tréninky jsou celkově nějakým způsobem náročnější, co se týče právě toho nasazení a tak. Ty jsi říkala, že v začátku jsi s tím měla asi trošku problém, že to bylo všechno jako rychlejší. Teď už jsi s tím nějakým způsobem srovnala. Vidíš ještě furt jako nějaké možnosti toho, kde se můžeš posunout, jako na čem teďka ty přímo jako chceš v tom tréninku pracovat, nebo jako to budeš brát nějakým způsobem komplexně? Ne, to zase ne, vždycky je na něčem se zlepšovat, takže já se snažím furt se zlepšovat, protože ještě tam vidím nějaké rezervy, takže určitě, takže chci na sobě furt makat. No a v Itálii, kdo jsou vaši jako hlavní rivalové toho jako týmový, nebo myslím Juventusu? Tak tam jsou všechny týmy kvalitní, ale největší asi rival je to Fiorentina, který jsou hnedka pod náma, a AS Řím a AC Milan. Takže, takže taková klasika. Jo, jo, klasika. Já tady vidím, že Fiorentinu se porazili naposled 1-0, jo? Aha, a to bylo ještě minulý rok? Ano, a teď jsme je porazili v poháru, v Superkopa, myslím. Nicméně, jako tady ty výsledky relativně dobře, některý jsou těsný, ale ve finále hodněkrát vyhráváte velkým gólovým rozdílem. Je to tím, že už jste se jako nějakým způsobem sehráli, nebo tam pořád vidíš jako rozdíly mezi těmi týmy, že se to tak nějak jakoby dá očekávat, že to ještě až tak vyrovnaný není?
To je složitá otázka, ale myslím, že jsme se jako už docela hodně sehráli. Ono už jako, a i když jsme hráli právě proti té Barceloně, takže ono to šlo poznat už ten rozdíl, takže myslím, že jsme dobře sehraní. No a ono ti to docela střílí, ne? Ty jsi vlastně jediná hráčka, která dala gol za Juve v každý soutěži, co jste teďka hráli, což je vlastně ta Coppa Italia, je to nebo je to, Ano. jo. Potom Liga, taky Superkopa Liga mistrů. Champions League. Aha. Takže to jsi vlastně jediná teda, jo? Ano. To je Jsem celé, to jako zajímavé, to právě, je já jsem dobrý to ani přihlášku. nevěděla, najednou mi to poslala naše jako vedoucí. A já jsem si to jenom četla a říkám, ty jo, já jsem fakt jako jediná. A ještě jako nejmladší, že jo, takže měla jsem obrovskou radost toho, takže. No a teď, když trošku odbočím od toho fotbalu, tvůj volný čas, jak vypadá, hlavně teda mě zajímá v Itálii, když tam klasicky hrajete sezónu. Máš tam nějaký volný čas? Máme volný čas vždycky po tréninku, ale když jsou ty tréninky náročné, tak já jsem ráda, že přijedu domů a odpočnu si. Takže. Ale když se cítím dobře, takže jdeme s holkama třeba do města, třeba na zmrzlinu občas, na kafe. A když máme ještě třeba nějaký volno, když odehráme zápas, tak my máme třeba den volna potom. Takže třeba jezdíme i na nějaké výlety, takže tak. No a když jsi teda doma unavená po tom tréninku, tak jak ten čas vyplňuješ? Jsi radši na filmy, na seriály nebo knížky? A nebo prostě nějaká interakce třeba na sociálních sítích s nějakýma kámošema tady vlastně z Tak Čech? já hrávám na PlayStationu, A co takže hráváš? FIFU. Jo. A jak se A stojíš? prosím? A jak si stojíš? Jako, jsi v jaký divizi? Ty jo, já jsem jako neskutečná hráčka v tom. A ty hraješ Ne, taky ještě ten, jak je jako ten Ultimate, jo? Hraješ taky Ultimate? občas hrají. Občas, jo. Aha. Takže jsi dobrá, jak dlouho to hraješ? Ty jo, dlouho. Už i v Praze jsem tady hrála, takže dlouho. Jako já to hraju měsíc, ale jako bojím se tě Já vyzvat, díl, takže já díl. to radši nechám být, teda tady tady tu výzvu. Takže PlayStation nebo A nějaký takové hry. PlayStation a koukám na Netflix, na seriály. No nějaký tvůj favorit Netflixu? Papírový dům, no, ale ten už mám dokoukaný, takže. Já taky, no. La Casa de Papel, já myslím, že to asi viděla většina. Teďka byla čtvrtá série, že jo, toho to uteklo, ono to uteklo velmi rychle. To A jo. ta pátá, to je asi, to si zase počkáme, no. Tak to si ho dlouho počkáme. No a potom nějaký takový ty komediální, máš taky v oblibě? Já třeba sleduju Teorii velkého třesku, teda. To já moc ne. Tohle Máš tam mě něco? nějak moc nebere. Je spíš tady nějakým způsobem akčnější, jo. No a ptal jsem se i holek vlastně před tebou. Já myslím, že se to i nabízí tím, že vlastně seš v Itálii vlastně sama, tak jak seš na tom s vařením? Já moc dobře nevařím, ale já mám všechno jídlo zajištěné právě na Juventusu, takže my když třeba jdeme dříve, tak máme tam i snídaní, vždycky máme pak oběd a já bydlím naproti hotelu, takže mohu chodit a využívat jídlo na hotelu, Tak to je ideální stav, ne? takže to je pro mě ideální. To je taková jako vlastně potréninková dovolená trošku, ne? Když se to Jako, tak veme, tak ano. ne, jako super, já jsem tady ten režim zažil taky, i když jsem byl třeba v Indii, jako je to fajn, no, jak se nemusíš starat, hlavně potom máš na ten fotbal i mnohem víc času, jo, když nemusíš Právě. takovýhle věci, takže potom to věřím, že ty už jako víc a víc jenom se zlepšuješ, no. No nicméně, ještě se teda vrátím. Ty nevíš, kdy se vrátíš do Itálie. Právě, že vůbec netuším ještě, kdy nás povolají. Ono to tam ještě docela složitější, co nám teďka říkali holky, že to tam zase nedodržují moc, takže Aha. uvidíme. Já tady čtu Albínka 3805. Vaření není, Jo, stačí taky to parketa. právě čtu. To je kámoška, jo? To je kámoška, není? Ano, je. Je, jo. Ty jsi dělal takhle, chtěl si Ona rejpnout. si ze mě dělá furt, to je hrozný. Ne, já myslím, že zase to k tomu patří. To se ještě vrátím zpátky tady do Čech, protože nevím, v Itálii už si jako říkali, jak tam fungujete, ale taková ta parta, co se týče té ženské kabiny, je to teďka rozdíl vlastně Čechy a Itálie? To je těžký, to bych
To ani říct nějak takhle nemůžu. Myslím, že je to na stejno. Je to podobný. Takže, je to, po... je jenom, to jenom podobné. Třeba si úplně všemu nerozumíš třeba v té Itálii. Přesně, tam jenom sedím občas a kyvu, takže tady v Česku bylo lehčí s komunikací, takže jsem rozuměla tamhle. Tam je to ale já ti přeju, ať ten jazyk vypiluješ, já myslím, že to půjde, půjde samo, jak se tam vrátíš. Hlavně teda, ať začnete, co nejdřív to půjde, ať se tam ta situace nějakým způsobem uklidní a tobě děkuji. Ať se daří. Děkuji moc. A ať potrápíš tu Katku Svitkovou, jak jsme se bavili. Jo, ať, to, ať, ať to máš taky doma. Tak mějte se hezky, díky moc. Mějte se, děkuji za rozhovor. Ahoj. Ahoj.